Takže na to lidi, přicházím s novým produktem, který mám i nově na e-shopu a zároveň dělám takovou recenzi, protože jsem ho právě zkouším ho několik týdnů a je to opravdu pecka a je to trošku něco jiného než ostatní doplňky. Jedná se o kozí kolostrum od české firmy Betula, ke který jsem se dostal na doporučení tomuhle produktu. A je to opravdu výjimečný tím, že tahle firma si zakládá na kvalitě a opravdu, aby to bylo kolostrum a ne nějaký jenom marketingový produkt. Je v takový pěkný kabičce a je dobrý ho mít v lednici, proto ho skladuju i pro e-shop v lednici a když ho používáte, tak ho dávajte v lednice. Kolostrum vlastně je první tekutina, kterou vlastně kozy v tomhle případě podávají mládatům bezprostředně po porodu. Obsahuje tedy naprosto super bioaktivní látky, které působí velmi příznivě i na člověka. Tohle kolostrum neprochází žádnou úpravou, odebírá se bezprostředně po porodu a prudce se zmrazí, tím pádem si zachává všechny bioaktivní látky a výživnost, což můžu potvrdit, protože je to opravdu bomba. Co jsem okamžitě cítil, bylo výrazné zlepšení trávení, s kterým teda nemám problém, díky tomu, že se stravuju podle metabolického typu, jak to jsem mohl dozvědět na semináři, ale ještě to dost lepší zažívání, což je taky jeho velice dobrý efekt. Účinky kolostra jsou velice široké a nedá se to úplně přesně nasměrovat, ale o to je to zajímavější. Působí výborně na imunitní systém, působí na hojení a všechny vlastně fyziologické reakce. A co jsem já poznal, tak velice silně působí anabolicky. Do mě v poslední době viděl cvičit, tak nechci se nějak chválit, ale opravdu nechápe, protože efekt tohohle cítím fakt brutálně a je to vidět, přestože už to není zdaleka můj hlavní zájem, tak vypadám. Takže má výrazný anabolický účinek, také mimo těch spoustu dalších benefitů. Je také velice vhodné i pro děti, na zlepšení imunity, růstu, i třeba řešení nějakých alergií, autoimunitních onemocnění a tak dále. Já jsem používal dávku dvakrát denně dvě kapsle. Je důležitý, abyste to brali na prázdný žaludek a potom nějakou dobu něco najedli, půl hodiny řekněme, aby to mělo ten účinek, takže brát to úplně samostatně. Jedinou nevýhodou tohoto produktu je vyšší cena, 1490, což ale rozhodně stojí za to. Takže pokud chcete podpořit anabolismus nebo zlepšit imunitní systém, no máte nějaký těžký období, tak je to úplně ideální nasadit kůru kolostra, řekněme na měsíc. A opravdu jsem s tímto produktem velice spokojen a jako všechny produkty, které mám na e-shopu, jsem ho vyzkoušel a efekt je opravdu velice výrazný, proto můžu doporučit. Takže mrkněte se na e-shop, na Super Nutrition a dejte si něco pořádného. A sportovcům to výrazně zlepší výkon i vzhled. A protože naprostá většina problémů, alergií, autoimunitních onemocnění pochází ze střev a ze špatného stavu mikrobiomu, tak tento produkt pomůže řešit i tyhle ty problémy, které jsou dnes velice časté. Takže rozhodně doporučuji tento produkt, který má opravdu výrazný účinek, jeden z nejlepších, jaký jsem cítil. Imunita, regenerace, zlepšení trávení, anabolický efekt, zlepšení růstu a všech fyziologických funkcí organismu, kozí kolostrum od Betuly, mrkněte se na Super Nutrition a i přes vyšší cenu rozhodně se vyplatí. Takže doporučuji a jsem velice rád, že se tento produkt mi dostal a můžu ho nabízet.